Česku už hodinu a půl platí opatření, která nemají v novodobé historii této země obdoby. Celostátní karanténa, opatření, které nemá v Česku obdoby. Země se snaží omezit pohyb obyvatel na minimum. Obyvatelé smějí opouštět bydliště pouze z pracovních, zdravotních nebo jiných závažných důvodů. Včera byl fakt krásný den, svítilo slunce a všude hrála hudba. Možná se nám ani nechtělo ven a možná to byla už tak trochu nuda. Měli jsme všechno, co jsme chtěli mít a co jsme neměli, to jsme chtěli mít hned. Možná jsme tak trochu zapomněli žít během faraonových tučných let. Bavili jsme se honbou po novinkách od nakousnutýho jabka. Místo doma jsme trávili čas u laté, co vaří nám hvězdná babka. Modlili jsme se ke hvězdám, co září nahoře gramu instantním. Místo našeho vlastního žití raději lajkovali jsme život ostatním. Možná mělo to tak být a možná je to na světě tak dáno. Možná máme pochopit, že po noci přijde zas nový ráno. Možná mělo to tak být a možná je to na světě tak dáno. Možná máme pochopit, že po noci přijde zas nový ráno. Toužíme po procházkách v lese, když je to teď nedostatkový zboží. Z balkonu potleskne se, lékaři jsou teď ruka boží. Už víme, co chceme, už víme, kdo jsme a už víme víc. Už víme, jak chutná svoboda, když koukáme do prázdných ulic. Všechen náš strach ukrýváme za černobílý fotky z našeho mládí. Vzpomínky na to, co bylo už nám teďka zpátky nevrátí. Jenže i když je noc a všechno teď vypadá tak jako černý pátek, věř, že po noci přijde zas ráno a každé ráno znamená nový začátek. Možná mělo to tak být a možná je to na světě tak dáno. Možná máme pochopit, že po noci přijde zas nový ráno. Možná mělo to tak být a možná je to na světě tak dáno. Možná máme pochopit, že po noci přijde zas nový ráno. Následujících 10 dnů, kdy bude nedostatek masek, můžeme pomoct například takovým způsobem, jako je maska z PET lahve, kterou si lze vyrobit podle návodu. Všichni se shodují v tom, že situace je v zemi vážná a je potřeba respektovat nařízení místních úřadů. Zároveň apelují na obyvatele České republiky, aby dodržovali nařízení vlády. Možná mělo to tak být a možná je to na světě tak dáno. Možná máme pochopit, že po noci přijde zas nový ráno. Možná mělo to tak být a možná je to na světě tak dáno. Možná máme pochopit, že po noci přijde zas nový ráno. To, co nás potkalo, by nás nemělo zastavit. Mělo by nám to pomoct uvědomit si, jak důležité je pomáhat. Zakoupením roušky s třemi jedničkami podpoříte v plné výši naší sbírku na pomoc 10 handicapovaným dětem, lvíčatům. Pokud chcete nosit roušku, která pomáhá konkrétním dětem, podívejte se prosím na www.lvice2020.cz. Moc díky všem, kdo dokážou i v těchto těžkých chvílích pomáhat.